Ale jinak většinou fungují pod značkou Costra Labs a tady toto máme pod školou Prigo University, tady tento výzkum. Ale úplně na začátek rozehřívací. Já jsem tady, toto je nejvíc textu, který v té prezentaci je, jo? A víc ho už ho tam nebude, zároveň je to možná jediný anglický text, který je v té prezentaci. Já jsem tady vytáhl citáty od jednoho člověka, oba dva ty citáty jsou z jedné řeči od jednoho člověka a mě by zajímalo, jestli si dokážete typnout, co je tam místo těch vyhvězdičkovaných míst. Nevšimejte si délky těch hvězdiček, to je asi úplně jedno, ale co by tam místo nich mohlo patřit. Nějaký tip? Nikdo? Global companies, OK. Jak když jsem to četl poprvé, tak jsem tam hodně jako za sebe dosazoval crypto companies. Šlo by to tam? Mě to zmátlo, teda dost, jo. Ten původní text totiž je z poloviny 19. století. To, co tam má být a to, co tam se vlastně tehdy řešilo, tak byl princip omezení odpovědnosti. To je takový jako rozvoj ezeroček. V 19. století v UK to, co udělali, tak je, že poprvé zavedli ten statut jakoby SROčka, jo, Limited Liability Company, a udělali to v nějakých třech zákonech, toto je z projednávání jednoho z nich v House of Commons, jinak pokud vás to zajímá, jsou tam hrozně zajímavé citáty, hlavně z House of Lords, kde říkají věci, které byste teďka řekli na všechny AI companies a na všechny crypto companies, o tom, jak to lidi budou používat jako gambling, tady ty limited liability companies a tak. Je to fakt zajímavé čtení, 150 let staré. To, proč vám to ukazuju, je, že v té době došlo podle mě k institucionální inovaci, že lidi řekli, hele, to, co teďka budeme dělat, tak nám umožní nový způsob spolupráce mezi lidma. A to, co já si myslím, že dělá blockchain, je, že tady zavádí novou institucionální inovaci a dělá to právě na základě technologie. Toto nebylo na základě technologie. Existuje věc, se kterou se potkáváme poměrně často a říká se tomu general purpose technology. To je taková jakože obecná technologie, která zaznamenává nějaký obecný rozvoj. Jsou to internety, počítače, po pořadě. Elektrika, počítače, smartfony a internet. To, jak se o blockchainu často mluví, tak je, že bude nová generace internetu, takové to Web 3, tak to je podle mě understatement. Jo? Jo, ještě jsem vám neřekl, je to poprvé, kdy dělám tuto prezentaci v češtině, takže se mě tam někdy pletou anglické slovíčka, omlouvám se za to. Podle mě je podhodnocené říct, že blockchain bude jenom general purpose technology, že to jenom zlepší něco, co teďka funguje. Jo? General purpose technology, všechny tyto věci nějak zlepšily, snížily náklady, zvýšily kvalitu něčeho, co funguje, ale fundamentálně nezavedly nové způsoby lidské spolupráce. Mně unikl slide. Sorry. To, jak funguje lidská spolupráce, tak teď se dostáváme hodně do abstraktních věcí, jo, oproti minulé přednášce. Vy můžete spolupracovat tak, že jste nějaký jednotlivec a jdete na trh. To je ten první obrázek, jo. Máte nějakou svoji službu, kterou nabízíte, máte nějaký produkt, který nabízíte a říkáte, čau, já jsem Vojta a já chci dělat tady toto. Druhá možnost, která je, tak je, že se dáte dohromady s nějakýma lidma a dáte se do nějaké skupiny, které se standardně říká firma. To je ta inovace, kterou dělali v UK v polovině 19. století.
Toto má tu výhodu, že to snižuje něco, čemu se říká transakční náklady. Jo? Náklady na tu směnu. To, že já se musím po každé domlouvat s někým, hele, za kolik si to koupíme nebo prodáme, musíme si sjednat, musíme se hledat, musíme řešit to, jestli ten jeden z nás se na to nevykašle, jo? Musí tam být nějaký enforcement a tak. Takže jako firma má tady tuto výhodu. A poslední, co tam je, co jde blbě vidět, tak je stát. Další způsob lidské spolupráce je ve státu. Já se teďka budu zaměřit hodně na ten rozdíl mezi trhem a firmou, jo? Ale stát je určitě jedna z nich taky a blockchain se toho hodně dotýká. Tak. Ty možnosti, které máme, jsou nastavené, jsou dány něčím, čemu se říká instituce. A teď vy asi znáte instituce pod tím, že se používá třeba, že já nevím, United Nations je nějaká instituce, nebo ČNB je nějaká instituce. Instituce jsou lidmi nastavené způsoby jednání. Není to ten, jako ta budova nebo ta organizace, které se normálně říká instituce. Instituce v ekonomii se používají jako lidmi nastavené hranice jednání. To, že si řekneme, že se nebudeme vzájemně mlátit, tak je nějaká instituce, kterou jsme si nastavili nějakým sociálním kontraktem. Jo? A tady tyto instituce, jedna z nich je třeba to, že budeme jednat, že můžeme jednat v rámci firmy, že bude existovat nějaké SROčko, tak nám dává možnosti toho, jak můžeme kooperovat. Takže ty možnosti, tady jsou vlastně ten trh, jednáme sami za sebe, stát a nebo vláda. Pak jsou ještě pár dalších zná ekonomie a ty teďka nejsou důležité. Jsou to běžně, tam je třeba rodina, jo, nějaké klany a tak. Ty instituce jsou dané něčím, čemu se říká transakční náklady. To jsou ty náklady na to, že hledáte proti stranu, že nějak řešíte enforcement toho, té jako dohody, kterou spolu máte. Point je, že když ty transakční náklady se sníží, tak se vám otevřou nové možnosti spolupráce. Jo? Transakční náklady se sníží, ovlivní to instituce, budou nové možnosti. Ten příklad z poloviny 19. století, vy jste měli velký problém, když jste chtěli spolupracovat s víc lidma, protože jste museli řešit svoji vlastní plnou zodpovědnost za všechno, co jste dělali. To, co oni udělali, je, že snížili transakční náklady tak, že řekli, hele, teď tady budeme mít instituci firmy a firma nám umožní pustit se do mnohem větších projektů, než jsme mohli dřív, typu železnice, jo, typu oil and gas companies. Přemýšlím, co bylo ještě tam jako v průmyslové revoluci, jako za ty obrovské. Toto by se nikdy nestalo, kdyby se nezavedla omezená odpovědnost, limited liability. To, co ovlivňuje transakční náklady, tak je technologie. A tady je přesně ten link toho blockchainu. Jo. Já mám za to, že ta technologie se teďka dostala, teď máme konečně technologii, která nám umožní otevřít nový způsob lidské spolupráce vedle trhu, firem a státu. Budeme mít novou instituci, nový způsob toho, jak lidi spolu můžou kooperovat, a to bude právě přes blockchain. Blockchain, kdyby ho někam měl posadit, tak by byl někde tady. Je to něco, ti lidi můžou být vlastně relativně samostatní, ale zároveň jsou jako dohromady v nějakých skupinách, které teďka známe třeba pod DAOs nebo pod Network States, ale mají zásadně snížené náklady právě díky té institucionální inovaci, která se tady stala díky blockchainu, tím, že si můžeme vlastně mnohem víc věřit, bez toho, aniž bychom se znali. What can go wrong? Co se s tímto může pokazit? Znělo to fajn zatím, ne? Jako takové futuristické něco. Jo, to je výzkum nějakých lidí, na konci vám je ukážu. A teď jdeme k tomu, jak já přemýšlím nad tím, co se v tom může podělat. Tak buď se to jako nestane, jo? Buď to jsou jako, buď se to nestane vůbec, někdo to třeba zakáže a tak. A nebo se to stane, ale bude to ještě horší než jako ty možnosti, co máme teď. Tak teď nás hážu zase trochu do reality. K
té první otázce, jestli se to vůbec stane. My tady budeme úplně stejně, jak byli v té půlce 19. století, nějací podporovatelé a nějaká opozice té změny, tak to stejné bude tady. Budeme mít lidi, kteří si budou říkat, hele, to je super, že můžeme kooperovat prostřednictvím blockchainu. A budou lidi, kteří budou říkat, hele, to je úplně na prd, protože nám to třeba bere nějakou sílu. Každá z těch skupin bude mít nějaké jako různé motivace a každá bude mít různou sílu. Ta síla se vlastně pěkně ukazuje třeba na tom státu. Stát má sílu, která se vyjadřuje často v nějakém třeba HDP. Jo? Jak ten stát je silný, jako, může to být HDP, může to být, kolik vyberou na daních, může to být velikost policie, jo? Může to být, jak moc potlačují lidské svobody. To je všechno jako síla státu. Síla těch podporovatelů té změny, lidí, kteří by chtěli ten blockchain, může být vyjádřena třeba naopak ve svobodě jednání, jakou mají lidi jako svobodu slova, svobodu shromažďování a takovýchto věcí. Motivace potom může být daná věc má typu, u těch podporovatelů je to pěkné, čím hůř funguje stát nebo čím hůř fungují firmy, když se budeme stěžovat na Big Tech, pokud tyto věci nefungují, tak to dává obrovskou motivaci podporovatelům blockchainu, aby zavedli tady tu institucionální změnu, aby bylo možné spolupracovat přes blockchain, protože prostě přes ty firmy a přes ten stát něco nedává smysl. Příklad Bitcoin, a teď ne, já nejsem z Bitcoin komunity, ale chápu to tak, že tady máme skupinu lidí, kteří říkají, hele, to vlastně není nutné, aby stát měl monopol na peníze, protože to není efektivní, jo? Protože to není dobré, protože to je ohrožující, něco takového. Ti lidi mají obrovskou motivaci na to, aby zavedli tady tuto institucionální změnu. Oproti tomu, ta opozice, která v tomto případě budou třeba centrální banky, bude mít obrovskou motivaci na tom, aby se toto nestalo. A ta motivace bude záviset ještě na tom, v jaké pozici ta centrální banka je. Příklad Česká národní banka versus Fed, kdo bude mít větší motivaci? Fed je americká centrální banka. Jasně, nemusíš to. No jasně, Fed, jo, protože Fed má něco, čemu se říká rezervní měna. Jo, když máte rezervní měnu, což má prostě Fed, má to UK, má to možná Evropská centrální banka, možná to má Japonsko, tak to je jako sakra motivace, jako nepřijít tady o tu výsadu. Česká koruna, tam si myslím, že to bude trošku jedno. No, co se s tím může stát? Tak máme tady ty dvě skupiny a jsou to teda podporovatelé a opozice. Tak buď si můžou jako potřást rukou a říct, hele, to je super nápad, my na tom budeme společně spolupracovat a pak se asi stane to, co tady říkám. Z blockchainu bude nový způsob lidské spolupráce a stane se z toho institucionální technologie. Tak to asi nebude. Jo? Spíš to bude tak, že ta skupina, která bude podporující tu technologii, tak bude mít větší sílu a větší motivaci než ti, kteří tomu překáží a zavede se blockchain jako institucionální technologie, úplně stejně, jak se to stalo v půlce 19. století s firmama. Ta opozice tam taky byla, ale ti podporovatelé té změny měli mnohem větší motivaci a větší sílu na to něco takového zavést. Když se to nestane, a když tady ta skupina podporovatelů nebude dostatečně silná, tak to nemusí znamenat, že blockchain skončí. Blockchain může pokračovat v tom, že se stane general purpose technology, tady tou všeobecnou technologií, která vlastně jako velmi pěkně zlepší věci, jak fungují, jakože zefektivní cokoliv. Jo? Pod general purpose technology v používání v kryptosvětě si můžete představit vlastně možná i kryptoměny, prostě to, že subjekty typu, já nevím, Mozilla Foundation přijímala krypto nějakou dobu, Wikipedia přijímala krypto. Jo, to jsou všechny způsoby, prostě general purpose technology. Ono to jako zásadně, velmi zásadně zlepší to, jak ty stávající subjekty, ty stávající firmy, ten stát a tak, tak budou fungovat. El Salvador, to může být taky příklad. Jo? Oni vlastně využívají tu decentralizovanou technologii Bitcoinu pro něco svého, pravděpodobně jim to pomáhá, bych typl. Ne všem to může vyhovovat, třeba tomu Fedu.
Takže se může stát to, že ta technologie se centralizuje, že oni si řeknou, hele, to je vlastně dobré, s čím tady ti lidi přišli, protože je to jako digitalizace na entou a my to potřebujeme a nedělali jsme to od 60. let, protože máme technologie, které jsou z 60. let. A akorát, že nám nevyhovuje ta decentralizace, takže to centralizujeme. Příklad centralizování u centrálních bank. Někdo? CBDC, jasně, jo, Central Bank Digital Currencies, digitální měny centrálních bank, je přesně příklad centralizované technologie. Je to to, že si řekli, hele, to vlastně zní dobře, co jsou tady ty kryptoměny, akorát je to decentralizované, takže my uděláme to stejné, ale uděláme to na našem ledgeru, který budeme vlastně ovládat. Teď vlastně asi všechny centrální banky po světě to nějakým způsobem aspoň diskutují nebo diskutovali, některé se rozjeli víc a dělají z toho větší projekty. Nemusí to být jenom uměn, běžné to je třeba v supply chainu. Jo? Decentralizované technologie dokážou docela dobře disruptovat supply chain, ale zase nějakým firmám to nevyhovuje, takže používají centralizované chainy. Pěkný příklad jako centralizovaného chainu, který s tím pracuje, byl nebo je, nevím ještě, jak moc je akční, tak je třeba Hyperledger. Jo? Tam vlastně ve spolupráci třeba s IBM, tak jako firmy, které s tím nějakým způsobem experimentovaly, byly třeba Walmart, myslím, že nějaké dopravní společnosti ještě a tak. Jo? To je vlastně používání té centralizované technologie. Zase je to věc, která nás nedostane ani k tomu general purpose technology a vůbec už ne k institutional technology, ale nějak to pomůže, jo? Udělá to velmi to zefektivní, to, co teďka funguje, to vlastně, jo, decentralizace na entou pro ty stávající subjekty a ještě víc to upevní tu jejich sílu v té společnosti. No a poslední možnost. Třeba máte diktaturu a tak. Jo, přesně. Jo, že to prostě benete. Toto se stane tehdy, když jste ta opozice a nejenom, že máte obrovskou motivaci s tím něco dělat, ale máte taky obrovskou sílu, jakože třeba jako diktátorskou sílu. A nemusíte být diktátorská síla jenom ve státě, ale může to být i jako firemní, jakože když jste fakt takový monopol, že bez vás se nikdo neobejde, tak můžete v tom svém odvětví vlastně zakázat ten blockchain jako technologii. Make sense? Dává to smysl? Dobrý, to je dobře. No a teď nečtěte si to, co je za mnou teďka, to co mělo být na dalším slajdu. To bylo jako, jestli se to stane. Druhá věc je, pokud se to stane, bude to horší? Otázka. Když se stane, že blockchain se stane institucionální technologií, tak jestli to vlastně něco zlepší. A to, co je za mnou, co jste si určitě už přečetli, když jsem vám řekl, že to nemáte číst, tak je něco, čemu se říká Coaseho teorem. Coase je ekonom, který v 60. letech přišel s takovou myšlenkou, že vlastně, když máte nulové transakční náklady, tak nezáleží na tom, jak rozdělíte vlastnická práva, protože lidi můžou mezi sebou jednat a dojdou vždycky k optimální alokaci těch vlastnických práv. Teď to zní hrozně akademicky, co? Jo, když si mezi sebe rozdělíme trochu random všechen majetek v Česku a budou nulové transakční náklady, tak je jedno, jak to na začátku rozdělíme, protože si mezi sebou vždycky vyjednáme to, jak to bude optimální. Jeho point ale nebyl, že to takto dopadne. Jeho point byl právě to, že ty transakční náklady nejsou nulové nikdy a naopak někdy jsou tak významné, že na tom rozdělení vlastnických práv na začátku velmi záleží. A když se zakládaly firmy, tak asi dobře víte, že došlo k jakože nějaké firmy měly mnohem víc síly než nějaké jiné firmy a tak dál. A ten výstup, který z toho byl, tak nebyl úplně aktuální, optimální, vznikaly nějaké monopoly a takové věci. A to asi moc nechcem a pokud máme možnost teďka zavést novou institucionální technologii, tak já mám za to, že musíme velmi dobře myslet na začátku na to, jak rozdělíme vlastnická práva, nebo cokoliv, jakákoliv práva kolem těch blockchainů, transakcí,
protože jinak bychom se mohli dostat do stavu, že uděláme jako novou institucionální technologii, která bude ještě horší, než to, co, která bude horší než to, co máme teď, a tím pádem nebude využívaná v lepším případě. No. Ty poslední dvě věci, co jsem tady ukazoval, jsou věci, které mě velmi zajímají a které teďka zkoumám. Já se zatím věnuju té první, tomu, jako jak se dostáváme, jak se pohybujeme mezi těma centralizovanýma až institucionálníma technologiema. Toto je něco, k čemu bych se chtěl dostat tak jako v nejbližších letech, protože mě to Kuasseho teorie je velmi, velmi známý, používá se na spoustu věcí kolem firem a no, já bych se mu rád chtěl trošku věnovat. Takže co s tím dál? Nás teďka čeká nějaký, jako myslím, že všechny ty teorie čeká pořádný nějaký výzkum, který se musí stát. Mě tam hodně baví empirický výzkum a to, co mě by zajímalo, jestli když, já samozřejmě nejsem jediný člověk, který se tomu věnuje, jako spousta lidí po světě, a když to jako sleduju, tak mě by hrozně zajímalo, jestli se stane tady to na vrchu, jo, jestli když začneme zavádět blockchain jako novou institucionální technologii, tak se stane to, že si budeme muset říct, hele, teď musíme překopat všechnu tu ekonomickou a třeba právní teorii, kterou máme, která je postavená jenom na tom, že existují trhy, stát a firmy. Jo? Celé monopolní právo, nebo jako competition law, je postavené tady na tomto. A to nejsou věci, které, to není něco, co je připravené na to, že teď přijde nová institucionální technologie. Takže pokud se jako ukáže, že to, co jsem vám tady říkal, tak nejsou úplně žvásty, já jsem pevně přesvědčen, že ne, tak myslím, že máme být připraveni na to, že budeme muset přepsat spoustu věcí, spoustu teoretických věcí, které máme napsané z 20. a 21. století. Já jsem si nedovolil tady neuvést nějaké zdroje, vy to nevidíte, jo, ale asi zezadu. Ale kdyby vás to zajímalo, tak podle mě Davidson a Allen, ty první dva nahoře, to jsou výzkumníci z Austrálie, kteří se tomuto věnují, mají na to i podcast, který se jmenuje Mint and Burn, je na Spotify a velmi doporučuji se o tom dozvědět něco víc, píšu o tom samozřejmě i jako články. Pak tam jsou pánové Kuasse a Nord, z kterých jsem tady hodně čerpal jako nějaké definice. A pak je tam můj working paper, který jsem k tomuto napsal, ten se věnuje právě té první části, tomu jako institutional technology až centralized technology, tak tam jsou ty myšlenky popsané ještě víc, mnohem jako s příkladem, a hlavně tam jsou všechny zdroje, které jsem k tomu používal, tady jsem uvedl jenom ty za mě hlavní. Jsem nesledoval čas, ale myslím, že jsme cajk. Ale já zároveň jsem neměl čas moc si tu prezentaci připravit, takže za mě to je vlastně asi všechno. A máme čas, kdybyste měli nějaké otázky. Jasně? Myslíte se, že v případě Číny je větší pravděpodobnost, že tam udělají centrální digitální měnu, nebo že to kompletně zakážou? Neznám moc Čínu, jo? Zároveň si myslím, že už tam jako buď už to existuje, nebo je to ve velmi pokročilé fázi, že dělají centrální měnu, zároveň zakázali krypto, zároveň ho zakázali už několikrát, teď jsem o tom poslouchal nějaký pěkný komentář, že to, že už zakázali krypto tolikrát, vlastně znamená, že ten zákaz tolik nefunguje, protože to musí dělat pořád do kolečka. Ale já si myslím, že Čína je přesně v tom, že je jako že je silná, ale není tam taková, jako ty svobody lidí tam nejsou takové, takže bych si spíš myslel, že to půjde směrem, jakože se to někde ukáže mezi tím band a centralized technology. Tam, kam to přesně vyjde, to si myslím, že bude záviset na tom, jak i oni sami uvidí to svoji měnu, jestli jim bude dávat smysl, aby se z toho třeba stala ta centralizovaná centrální měna.
teda rezervní měna. Jasně. Vy jste zmiňoval, že blockchain může nějak jako zvýšit efektivitu v supply chainech a tak, tak abych se chtěl zeptat, jak konkrétně? Jo, blockchain v supply chainu, to je jinak to použití přes to general purpose technology, takže to je to, co teďka funguje a zlepší se to, ale ty use cases jsou hodně na transparency, transparentnost a traceability. Jo, na to, že dokážeš sledovat celý ten supply chain, to znamená, jakože pěkný příklad, který podle mě na tom jako sedí, je, že vezmeš, když vylovíš rybu, tak do ní píchneš čip a ten čip sleduje GPS-kou celou dobu tu cestu, zároveň sleduje teplotu a vlhkost, takže ty si a celou dobu ty informace zapisuje na blockchain a ty, když tu rybu dostaneš v restauraci, tak jsi schopný si otevřít data z toho blockchainu a podívat se na to, že to bylo celou dobu přepravované správně a že to bylo vylovené v oblasti, kde to není zakázané. Jo? To může dělat zákazník, samozřejmě to nemusí dělat zákazník, může to dělat ten nějaký obchodník. To je něco, co už jsou jako proof of concept, co už funguje. Já si nepamatuju tu firmu, která to dělá, ale jakože když si dáš Tuna blockchain, tak ti to určitě vyběhne. Možná jenom dodám, že Volvo s tím experimentuje a vlastně chce zapisovat konkrétní celý ten supply chain jejich výrobku nebo jejich komponent do aut, tak chce zapisovat na blockchain s tím, že do toho potom nutí i ty svoje subdodavatele. Jo, a chcou takhle trackovat konkrétní všechny součástky do auta, aby potom já, když si koupím Volvo, tak jednoho dne se mohl do aplikace, která kouká na blockchain, tak podívat a vidět tam, z čeho všeho to moje Volvo vlastně bylo sestavené a jak odkud ty komponenty jsou. Ještě teda jenom, jako v čem se zvyšuje ta efektivita oproti nějaký centrální databázi, protože jako tohle může být jednoduše, to může mít Volvo na svém webu, může mít prostě svoji databázi a jako všichni ty účastníci tohodle se tam můžou jenom zalogovat a vlastně to bude centralizovaný a mnohem efektivnější, jakoby z pohledu tohohle, že blockchain je takový jako vždycky hrozně jako nepraktický. Je nepraktické. Je to efektivnější, když to děláš na centralizovaném databázi nebo centralizovaném blockchainu, v tomto případě jsou ty dvě věci vlastně stejné, ale ztrácíš tam výhodu toho, že když to nebude na té databázi blockchainu, tak to nejde změnit. Prostě když je to na blockchainu, který je decentralizovaný, tak to nejde změnit a ani Volvo to nemůže změnit. Jo? Takže ty jako zákazník tomu můžeš věřit. Jinak je to tak, že ty si klikneš, teď je to vlastně stejné takto, ty si klikneš, koupíš si Volvo a Volvo ti garantuje, že všechno je originální. Tady budeš mít tu jistotu, že to je originální, protože ani Volvo to nemůže změnit. Ani Volvo tam nemůže změnit tu informaci, která je zapsaná na blockchain. Žádná strana to nemůže udělat. To je výhoda blockchainu. Ale ano, jinak je pravda, že je to jako méně efektivní, protože to vyžaduje mnohem víc energie. Jak bych s tím chtěl házet? Ještě k tomu supply chainu existují nějaké čísla, nakolik se to těm firmám vyplatí právě na privátních chainech oproti nějaký jiný databázi, jestli to skutečně ty zákazníci takhle chtějí? Nevím. Ví někdo? Ne, jako nevím, ty jako moje myšlenky jsou hodně kolem toho, že trochu bych si typl, že teď jsou ty centralizované databáze pořád používanější a myslím, že se musíme i mindsetem jako přenést na to, že třeba se jakože nemůžeme věřit úplně každému, kdo dává něco na centrální databázi, jo? Což bude trvat, jakože tady jsou lidi, které to zajímá, kteří tomu asi věří, ale myslím, že jsme hodně subset populace. Tak jo, super, ale díky moc.